Strana 56, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K zadaným cenám vytvářejte vlastní úkoly a řešte je. Tak na to nezapomeňte na konci. No a nyní se podíváme tady do té tabulky. Sýr, 100 gramů. 12,70 koruny, no ale takhle to nečteme. My to čteme, když přijdeme do obchodu 12,70, jo. Tak, mléko 0,25 litrů. to je čtvrt litru. Rovná se cena 7,30, minerální voda. 0,5 litru, tak to je půl litru, 6,50, rohlík 2,50, jogurt 9,30. Tak, co s těmi potravinami a jejich cenami? Jaká bude cena svačiny? Tak na to si tady vemu linky a pustím se do cvičení A. Tak, z čeho se skládá tahle první svačina? Mléko 7,30. Zapíšu, a k tomu přidáme rohlík. Dvě padesát. A k tomu přidáme sír těch 100 gramů. 12, 70. A jdeme sčítat. Jak to bylo v té žluté tabulce? Sčítáme čísla stejných řádů. Tak jdeme na to. A postupně. Takže jednotky, tady to je 9 celých a teďka desetiny, vlastně setiny. 30 plus 50, 80. Tak, teď k tomu přidám tady 9 plus 12, to se rovná 21. A. Teďka ty setiny 80 plus 70 rovná se 150, takže pozor, vznikla mi tady další celá, takže to už bude 22 a to bylo 150, 50. Takže tenhle ten nákup, nebo tato svačina, stojí 22, 50. Tak, podívám se na řešení a mám to dobře. Takže prosím, B si za chvíli uděláte sami. Já se podívám teď ještě, o co jde v tom druhém sloupečku. O okolik korun je dražší? Aha, takže čtvrt litru mléka, kolik to stojí? Čtvrt litru mléka tady 7,30 a mám zjistit, o kolik je dražší, takže to budu odčítat. Budu zjišťovat rozdíl než půl litru minerální vody. Tak minerální voda, tady 6,50. 6,50. Tak, o kolik to je dražší? Tak, stejné řády. 7 minus 6 rovná se 1, ale tady 30. Minus 50, takže pozor, to se dostáváme ještě pod tu jednu. Čili těch 50 musím rozložit na 30, abych se dostal na jednu a potom ještě na 20, takže ne 1 celá, ale 0, ale pozor těch 20 musím odečíst od jedné, takže 0,80 takže o 80 haléřů je to mléko dražší než minerální voda. Je tomu tak? Aha, pochopili jste to čítání? Když tak si to ukažte na číselné ose. Tak a teďka B a D udělejte sami. Na chvíli si přerušte video a zkuste vypočítat. Máme. Tak, Bčko, minerální voda, rohlíky, pozor, dva, jo, takže tady jste připočítávali 5 korun, jo, za ty dva rohlíky. A ještě jogurt, tak a vyšlo vám to, mhm, dva rohlíky, tady je to napsáno takhle, 20,80 setín, čili 20,80, jo bezva. A teďka ten rozdíl, 100 gramů síra a jogurt, takže to jste porovnávali 100 gramů síra a jogurt. Tak, kolik vám to vyšlo? Takže teď tady to bylo trošku jednodušší, 12 bez 9, 3 a tady ty setiny 70 bez 30, 40. Takže o 3,40 dražší než jogurt. Výborně, tak na praktické ukázce nákupu jsme si ukázali, jak se počítá s desetinami, vlastně tady setinami, no a vy teďka tady máte nějaké zboží vlastní úkoly a řešte je a nebo se podívejte do obchodu, vypište si ceny a můžete opravdu počítat s reálnými cenami.